Antifona je z knihy proroka Ezdráše. Dej jim, Pane, věčné odpočinutí a věčné světlo, a tím svítí. Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista pro nás ukřižovaného a vzkříšeného, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Vážená pozůstalá rodino, také Míša s rodinou a paní manželkou, které jsou doma také, tady se možná dívají přes webkameru, vás všechny vítám na této zádušní mši svaté, kdy přicházíme poděkovat Pánu Bohu za dar života jeho služebníka, pana Františka Olivy. Přicházíme se s ním také spojit v modlitbách. Proto nyní na začátku mše svaté litujme hříchu, prosme za odpuštění, neboť i malé zlo je hříchem, aby naše modlitby byly Boha důstojné. Byl jsi poslán uzdravovat duše, Pane, smiluj se nad námi. Přišel jsi pozvat hříšníky, Kriste, smiluj se nad námi. Sedíš po pravici Otcově a zastáváš se nás, Pane, smiluj se nad námi. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám hříchy a doveď nás do života věčného. Modleme se. Bože, ty se smilováváš a odpouštíš, vyslyš naše prosby za svého služebníka Františka, kterého si k sobě povolal, splň jeho naději a víru, uveď ho tam, kde je náš pravý domov a dej mu věčnou radost. Prosíme o to skrze tvého Syna Ježíše Krista, našeho Pána, neboť on s tebou v jednotě Ducha Svatého žije a kraluje po všechny věky věků. Amen. Můžete se posadit, následuje první čtení a žalma. Čtení z knihy Zjevení svatého apoštola Jana. Já, Jan, slyšel jsem z nebe hlas, napiš toto. Blažení jsou od této chvíle ti, kdo umírají ve spojení s Pánem. Ano, říká to duch, ať si odpočinou od svých lopot, nebo jejich skutky jdou s nimi. Slyšeli jsme slovo Boží. Thank you.
povstaneme na svaté evangelium. Ježíš Kristus je první mezi vzkříšenými, jemu buď sláva a vláda na věčné věky. Amen. Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Lukáše. Sláva tobě, Pane. Bylo asi 12 hodin. Tu nastala tma po celém kraji až do 3 odpoledne, protože se zatmělo slunce. Chrámová opona se v půli roztrhla. Ježíš zvolal mocným hlasem: Otče, do tvých rukou poručím svého ducha. A po těch slovech vydechl naposled. Jeden člen velerady jménem Josef, ušlechtilý a spravedlivý člověk, zašel k Pilátovi a vyžádal si Ježíšovo tělo. Pak ho sňal, zavinul do lněného plátna a položil do hrobky vytesané ve skále, kde nebyl ještě nikdo pochován. Prvního dne v týdnu časně ráno přišly ženy ke hrobu a nesly vonné oleje, které si připravili. Nalezli kámen od hrobu odvalený a když vyšli, tělo Pána Ježíše nenašli. A jak nad tím byli v rozpacích, najednou u nich stáli dva muži v oslnivě bílém oděvu. Zmocnila se jich bázeň a sklonili oči k zemi. Muži jim řekli, proč hledáte živého mezi mrtvými? Není tady, byl vzkříšen. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste, můžete se posadit. Vážená zarmoucená rodino, milé děti s rodinami, paní manželko, ostatní příbuzní, přátelé, bratři a sestry, milá farní rodino. Začíná vám často pohřební kázání slovy, že děkujeme, tak jak jsem začal mši svatou. Výraz vděčnosti. Za dar požehnaného života, který zde na zemi pro něj začal 18. prosince 1933. A Pán Bůh si ho povolal 5. března letošního roku ráno ve 3 hodiny. Mám zde ty údaje, list od lékaře. Každý člověk má vymezený čas. Je to v písmu řečeno, nevíme dne, ani hodiny, ale máme být připraveni. Celý život se připravujeme na setkání s Bohem, který je živou láskou. Před Vánoci jsem měl mši svatou na charitním domě, teď se to neuhlašuje, že lidé tam nesmějí běžně, a zrovna babička tahala popelnici, manželka. A já jsem ji tam viděl, tak jsem říkal, tak jako je to pěkné, abych pomohl asi, protože babička už má 18 pryč a to už byla prázdná popelnice. A ona vím, že nerozumí, neslyší ani slovo, tak jsem sundal roušku a to už odezírá. Tak jsem říkal, že já vám pomůžu, to jak kdybych měla spáchat nějaký hřích. A pak řekla, ať přijdu, ať tě navštíví. Tak babička domluvila návštěvu i dědečka, tak tam dědeček už byl na lůžku, ale jsme tam komunikovali a pak byl tam i pan syn také. Pak jsme chvilku také hovořili a pak, když teďka jsem byl, zítra to bude týden, tam volán, tak už jsem hovořil s vámi, ale on reagoval. On věděl, že přišel kněz, že bude posílen svátostmi. Jste to sami viděli, kdo jste tam byli. To je to, co zde mnohokrát říkám. Lidé reagují na duchovní věci. Cítí posilu, blízkost Boží. Jste také říkali to, co on mě předtím říkal, že život byl pěkný, nebyl jednoduchý. Ale člověk, když se dívá, tak dokáže vidět, když se zastaví a dívá se zpětným pohledem, dokáže vidět. Nejenom ty těžkosti, ty nemoci. Žádná rodina není svatá, žádné manželství není dokonalé. Ale
člověk dokáže vidět i ty krásné, radostné chvíle, to, co obdržel od Boha. A dokáže vyjadřovat vděčnost. Ctil první pátky a já věřím, že není náhoda, že si ho Pán Bůh k sobě povolal právě na první pátek. Je to den velikých milostí, tam je to jasně zdůrazněno při těch zjeveních svaté Markétě Marie Alacoque. Když člověk se bude v životě snažit, Bůh není hlupák. Když člověk se bude snažit v životě, tak Pán Bůh i těmi gesty ukáže svou blízkost. A to bylo i v jeho životě, jste tam u něj mohli být. Také milost, víte, že v této době mnoho lidí odchází na věčnost sami v nemocnicích. Ale je důležité, když jsou také blízcí vedle. Někdy, když jsou i v těch nemocnicích, tak lidé cítí, že na ně druzí myslí, že jsou jim v duchu blízko. A tak mohli odejít na věčnost posilně, naprosto omilostně a tam se svými blízkými doma. To je také věc, které říkáme šťastná hodinka smrti. Člověk mnohokrát, když přijme svátosti, se sklidní. Možná by asi i Míša potvrdila, určitě byla také u smrti lidí, tak jak já, ze své profese. Tak vždycky je to rozdíl, už jsem zde také mnohokrát říkal. Když odchází člověk, který se snažil ve svém životě, který žil v blízkosti Boží, je to pak opravdu pokojné usnutí, zesnutí. A člověk se probudí v náručí Boží. Ti, kteří nežijí dobře, tam je bohužel smutný sklon. A tak děkujeme i za tyto milosti, které mu udělil. Bůh bere věci velmi vážně. A tak, jak jsem říkal, když se snažil, tak pak Bůh mu i tou poslední hodinkou ukázal, že si toho váží. Ten duchovní život, o to se člověk musí snažit, také u nich jsme tam hovořili, protože to bylo před těma Vánocema, tak zrovna v té době vyšlo. Jsem říkal, že od předloňského do loňského října, to vyšlo před Vánocema tato informace, že stoupl zase počet katolíků na světě za jeden rok téměř o 20 milionů. Lidé mají zkušenosti s Bohem. I v naší zemi začíná stoupat počet křtů dětí a dospělých. A i on měl zkušenosti s Bohem ve svém životě. I v radostech, ale zvláště v těžkostech. A proto je to víra, která dává člověku takový ten pohon dopředu jít. Nezastavovat se ve svých smutcích, těžkostích, ale jít dál. A Bůh člověka drží. Pán Bůh zaplať vám, děti s rodinami, také i u vás jsem tam viděl tu lásku v praxi. Když připravuji na svatbu, tak toto říkávám, ty praktické věci pro život člověka. Tam nejenom říkat, já vás mám rád, protože pak někdo má pocit, ano, jsme milovaná rodina, milující se rodina, ale ta opravdová láska se pozná praktickými skutky. A to, že jste mu byli blízko, že jste mu takto ukazovali, že ho máte rádi, že jste o něj pečovali, to je také veliký skutek milosrdenství a projev praktické lásky, ať vám to, vážená pozůstalá rodina, také Pán Bůh jednou oplatí. Teď víte, že jsou tři pohřby za sebou, zítra v sobotu také dopoledne, tak tam s jedněmi těmi pozůstalými jsme se bavili o tom, co je parafráze v naší řeči, ale je to z Bible vzaté, láska jde až za hrob. Tam je řečeno, že láska nezaniká. A skrze lásku, modlitbu také, jsme s našimi zesnulými zvláštním způsobem spojeni.
Máme chrám andělů strážných, teď je zde postní plátno, ale je za tím plátnem ten náš anděl stráží, který celý život, každý člověk má svého, nás doprovází. A v hodině smrti nás vezme za ruku, abychom se nebáli, a vede nás před trůn Nejvyššího. A tam jsou otevřeny knihy skutku. On odešel naprosto připraven. Tam člověk je pak souzen, vidí svůj život bez nějakých masek, bez přetvářek. A to, co člověk, o tom bylo první čtení, vykonal v životě dobré, i ty nejmenší věci dobré, tak jdou s námi jako veliký poklad. To, co člověk vykonal zlé a jakou to ustanovil Pán Ježíš, bylo mu smazáno ve svaté zpovědi nebo zde při generální absoluci, tak tyto hříchy zmizí. V hodině smrti už neexistují. A člověk pak také dostává věčnou odměnu. Tak vám přeji, vážená pozůstalá rodino, pro kněze je ještě jeden těžký úkol, musí pochovat své rodiče. Také jsem takto pochovával svého tatínka, jsem mluvil nad jeho rakví. A vím, že i když máme víru, tak přece jenom je vždycky rána bolesti z odchodu blízkého člověka. I když máme víru, naději a lásku, tak vám přeji, ať Bůh brzy zahojí tu ránu bolesti na vaší duši. Ať vás naplňuje pokojem a radostí z toho, co jste mohli s naším zesnulým Františkem v životě také prožít. Bůh vám žehnej, Bůh vás posiluj a oplať za všechno dobro jemu i mamince prokázané. Amen. A nyní se pomodlíme přímluvy. I ty přímluvy povstaneme. Jsou výrazem, že nejsme sobci, ale myslíme na druhé s láskou. Chvíle loučení s našimi zesnulými je chvíle posvátná a u těch, kteří odešli na věčnost připraveni, je to chvíle slavnostní, proto přicházíme do tohoto chrámu, kam on dříve, dokud mohl také, přicházíval od Boha čerpat, abychom se ve svém zármutku zároveň přiblížili k tajemství vzkříšeného Krista, Božího Syna, s důvěrou se modleme. Budeme odpovídat, prosíme tě, vyslyš nás. Věčný, nesmrtelný Bože, dej nám milost, abychom tuto bolestnou zkoušku našeho života prožívali jako účast na životě Tvého Syna. Prokaž zemřelému služebníku Františkovi své milosrdenství. Ať jsme vděční za dobrý příklad, který nám náš zesnulý dával svým životem. Posiluj všechny pozůstalé v jejich zármutku, útěchou pramenící z Tvého slova a z Tvé lásky k nám. Odměň svým pokojem všechny, kdo měli zemřelého Františka rádi. Zbavuj nás úzkosti a strachu ze smrti a dej nám více víry, abychom prožívali jistotu života s Tebou a v Tobě. Dej, ať se v nás rozhoří touha být po celou věčnost s Tebou a s těmi, kdo nás ve smrti předešli do slávy věčného života. Když člověk se snaží držet Boha tak, jak náš zesnulý František, i když to nepozorujeme ve svém životě, Bůh náš život přetváří k dobrému. Tak prosme za sebe navzájem, abychom vždy žili tak, jak nás učí Bůh. Abychom se měnili stále k lepším, abychom jednou, až nám přijde hodina odchodu na věčnost, nevíme ani den, ani hodinu, přišli tam, kam nás předešel náš František, to je naše pravá vlast, do nebeského království. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosme také za pozůstalou rodinu, děti, s rodinami, paní manželku, ať všem Pán Bůh odplatí za dobro našemu zesnulému Františkovi prokázané. Prosíme tě, vyslyš nás. Milosrdný Bože, ty jsi Pánem života,
I když to mnohokrát nevnímáme, otcovsky se o nás staráš. Uskutečni na našem zesnulém Františkovi ves to, co jsi zde v tomto chrámu v něm ve svátosti křtu započal, a dej mu radost plnosti života, který nikdy nekončí. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Můžete se posadit. Aby Bůh přijal oběť své církve, ať ji přijme ke své slávě a k spáse světa. Povstaneme. Bože, tvůj syn se vydal v obětě za naši spásu, přijmi naši účast na jeho oběti a dej, ať tvůj služebník František, který v něho věřil a doufal jako v laskavého spasitele, nalezne v něm i milosrdného soudce. Prosíme o to skrze Krista, našeho Pána. Pán s vámi, vzhůru srdce, vzdávejme díky Bohu našemu Otci. K pravdě důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, svatý Otče, všemohoucí věčný Bože, abychom ti vždycky a všude vzdávali díky skrze našeho Pána Ježíše Krista. Neboť v něm nám zazářila naděje, že vstaneme z mrtvých. Nevyhnutelnost smrti nás sice skličuje, ale utěšuje nás zaslíbení věčného života. Vždyť život těch, kdo v tebe věří a činí dobro, nezaniká, ale ve smrti se naplňuje. A když se rozpadne naše tělo, naše pozemské obydlí, dostaneme u tebe domov věčný. A proto s andělskými zbory, které stojí u tvého trůnu a ustavičně ti slouží, a se všemi nebeskými zástupy zpíváme píseň o tvé slávě a voláme. Svatý, svatý, svatý je Pán Bůh zástupů. Nebe i země jsou plny tvé slávy. Hosana na výsostech. Požehnaný, jenž přichází ve jménu Páně. Hosana na výsostech. Nyní s úcty před Bohem poklekáme, kdo nemůže, se posadí. V pravdě jsi svatý Bože, jsi pramen všeho posvěcení. Proto prosíme, sešli rosu svého ducha také na tyto dary a po světě, ať se nám stanou tělem a krví našeho Pána Ježíše Krista. Neboť on, když se vydával na smrt, vzal při večeři chléb, vzdal ti díky, lámal, dával svým učedníkům a řekl, vezměte a jeste z toho všichni, toto je moje tělo, které se za vás vydává. Po večeři vzal také kalich, znovu ti vzdal díky, dal svým učedníkům a řekl, vezměte a pijte z něho všichni. Toto je kalich mé krve, která se prolévá za vás a za všechny na odpuštění hříchů. Toto je smlouva nová a věčná, to konejte na mou památku.
Tajemství víry, tvou smrt zvěstujeme, tvé vzkříšení vyznáváme, na tvůj příchod čekáme, Pane Ježíši Kriste, můžete se posadit. Proto konáme, Otče, památku smrti a vzkříšení tvého syna, obětujeme ti chléb života a kalich spásy. A vzdáváme díky za to, že smíme stát před tebou a můžeme ti sloužit. A v pokoře tě prosíme, ať nás všechny, kdo máme účast na těle a krvi Kristově, zhromáždí a sjednotí Duch Svatý. Pamatuj, Bože, na svou církev po celém světě, veď jí k dokonalosti lásky, v jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Janem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby v tvé církvi konali službu. Pamatuj na svého služebníka, našeho zesnulého Františka Olivu, který odešel z tohoto světa k tobě. V tomto chrámě byl pokřtěn v Krista a stal se mu podobný ve smrti. Dej, ať se mu podobá i ve vzkříšení. Pamatuj také na všechny bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování, zvláště na zesnulé z jeho rodiny. Přijmi je do svého světla, ať vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi, dej nám věčný život ve společenství, se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, s jejím snoubencem svatým Josefem a svatou Ludmilou, patrony tohoto roku, s tvými apoštoly se svatými anděli strážnými, archandělem Michaelem, patronem zesnulých, jeho patronem svatým Františkem, dnešním patronem svatým Janem Obilkiem a se všemi spravedlivými od počátku světa. A tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého syna Ježíše Krista. Skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna česta sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého po všechny věky věků. Amen. Nyní povstaneme. V kostele se povstává, když následuje něco důležitého. Nyní následuje modlitba Páně. Tak se pomodleme za pozůstalou rodinu, ať zde přítomnou v chrámě, nebo kteří nemohli přijít, ale jsou přítomni přes webkameru, za paní manželku, také za děti, s rodinami, ostatní příbuzné, přátelé a také za našeho zesnulého. Pomodleme se, jak nás naučil Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jeď si na nebesi, posvěcej jméno tvé, přijď království, vysvoboď nás ze všeho zlého, Bože, dej našim dnům svůj mír. Smiluj se nad námi a pomoz nám, ať se nikdy nedostaneme do područí hříchu, ať žijeme v bezpečí před každým zmatkem a s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Neboť tvé je království, moc i sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, ty zařekl svým apoštolům, odkazují vám pokoj, svůj pokoj vám dávám. Nehlej tedy na naše hříchy, ale na víru své církve a podle své vůle ti naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kraluješ na věky věků. Amen. Za chvíli se máme pozdravit úklonou pozdravením pokoje. V této době pandemie se nepodávají ruce. Když není pandemie, tak jsem zvyklý jít k pozůstalým a podávat každému ruku, tady aspoň první, druhá řada, tak jako bych tak v této chvíli učinil. A při mších svatých se to tak činí při každých. A to proto, abychom si jako křesťané připomínali, jak je důležité žít v pokoji a míru s druhými lidmi. Když člověk nežije v pokoji a míru, i když si to někdy lidé nalhávají, že to je v pořádku, je to smutný život. A člověk, když je s druhými a odchází v pokoji, tak je to opravdu pokojné i ze snutí. Tak kež si toto často připomínáme. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem pozdravením a pokoje. Zdravíme se úklonou. Boží, který jsi.
beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa, blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři beránkově. Pane, nezasloužím si, abys ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Kéž čerpáme z Krista skrytého v Eucharistii sílu, pokoj a důvěru, jak tyto cnosti čerpal i náš zesnulý bratr František. Tělo Kristovo. Amen. Bychom se ještě pomodlili modlitbu duchovního svatého přijímání po čísle 042 v kancionálu i ve spojení s těmi, včetně rodiny, kteří zde na pohřbu na mši svaté nemohou být, nemohou si dojít pro svaté přijímání. Modleme se. Pane Ježíši Kriste, věřím, že jsi pravdivě a skutečně k nejsvětější svátosti přítomen jako Bůh a člověk. Věřím, že mě miluješ. Také já chci tebe dokonale milovat. Ale co mohu, Pane, bez tebe? Ty jsi, Bože, má síla. Toužím po tobě. A protože tě právě nyní nepřijímám v oltářní svátosti, prosím, přijď ke mně aspoň duchovně a učiň si u mě příbytek. Pane, zůstaň se mnou a nedopusť, abych se od tebe odloučil. Amen. Modleme se, povstaneme. Bože, tvůj syn nám zanechal ve svátosti svého těla pokrm na cestu do věčnosti. Prosíme tě, dej, ať náš bratr František dojde v síle tohoto pokrmu až k věčné hostině v tvém království skrze Krista našeho Pána.
Drazí, nyní je třeba prokázat našemu zemřelému Františkovi poslední službu lásky, pohřbít ho a odevzdat Pánu Bohu. Modleme se tedy s důvěrou, ať náš Bůh, který je Bohem živých a ne mrtvých, vysvobodí našeho bratra Františka ze smrti. Modleme se, aby Kristus, dobrý pastýř, který dal život za své ovce, našeho bratra s Bohem smířil a dovedl ho do věčné radosti. Kéž ho Bůh přijme mezi své vyvolené a smrtelné tělo, které pochováváme, ať jednou slavně vzkřísí. Mám na sobě černou barvu, také pod rakví je černé sukno. Vy máte většinou také, občas říkávám na pohřbech, černá barva byla od počátku barva slavnostní, ne smuteční. Ještě před 200 lety nevěsty měly na svatbě černé svatební šaty slavnostní. Dodnes to zůstalo na svatbách, ženich má většinou černý oblek, ale i ta barva u nevěst se pomalu vrací v černé, také už bylo několik svadeb. A proto křesťané od počátku, od pradávných dob na pohřby, když pochovávají člověka, který odešel připravený, nosí černou slavnostní barvu, ne smuteční. Pohřeb člověka, který odešel, zde pan František, připravený, posílený, který se snažil, byť byl nedokonalým člověkem, jako každý z nás, tak je slavností, kdy oslavujeme, že došel do cíle pozemské pouti nebeského království. Dobrotivý Otče, do tvých rukou odevzdáváme našeho zesnulého Františka, neboť věříme, že všichni, kdo zemřeli v Kristu, s Kristem stanou z mrtvých. Děkujeme ti za všechno, co jsi mu dal, když žil mezi námi. Vždyť jsme s ním v Kristu jedno a podle jeho slov vlastních tvá dobrota k němu je svědectvím, že miluješ i nás. A pokorně tě prosíme, ukaž nám své milosrdenství. Otevři svému služebníku Františkovi bránu do věčného domova a nám, které zde zanecháváš, dej, ať se těšíme slovy víry a jednou, ať se u tebe všichni znovu zhledáme skrze Krista našeho Pána. Ještě mi dovolte říci pár slov, to, co říkáváme, když kněz pochovává zesnulého, mluví jeho jménem, jménem pana Františka Olivy, jménem i pozůstalé rodiny, ať jste v chrámu přítomné nebo přes webkameru, zvláště paní manželky a dětí s rodinami, sourozence tam vidím. Vám děkuji za účast na tomto pohřbu, ať jste zde v chrámu nebo také přes webkameru přítomní. Pochovávat zesnulé je skutek milosrdenství, ať vám to Bůh odplatí životem věčným. Svojí účastí na pohřbu jste vyjádřili svůj soustrast neboli kondolenci, proto vás prosíme,
již více pozůstalým nekondolujte. V této době se to tak nečiní podáním ruky. Ale jak jsme říkali, gesto přítomnosti je dostačující. Každý z nás je jenom nedokonalý. Kdo si myslí, že je dokonalý, tak brzy se zklame sám v sobě. Tak jako my, i náš zesnulý František měl své pozitivní, dobré, ale i negativní stránky. Slabosti, proto vás v této chvíli pokorně jeho jménem prosím, jestliže jsem číkoliv, byť sebe menším proti komukoliv prohřešil, ze srdce mu prosím odpusťte. A jestliže z vaší strany vůči němu zůstalo něco nevyřešeného, můžete i skrze modlitbu požádat za odpuštění. Nejenom vzpomínejte, ale také se modlete, jak jsem naznačil i v kázání. Skrze modlitbu jsme s našimi zesnulými zvláštním způsobem spojeni. Jsou blíže, než myslíme. A až my budeme umírat, jistě i on nám vyjde vstříc se svými modlitbami. Nyní ho doprovodíme na symbolické cestě krátké poslední k pohřebnímu vozu a přesuneme se auty na hřbitov, kde ho uložíme k odpočinku na hřbitově, kde bude očekávat slavné vzkříšení. Pak se také za chvíli rozezní to naše slavnostní vyzvání. Říkám na pohřbech, to je slavnostní. Tam nezní umíráček. Umíráček zní jenom, když se oznamuje, že člověk byl povolán na věčnost. Ale když se i tyto zvony podle i dochované fotografie světily, tak tam bylo na té slavobráně psáno: živé zvolávám, mrtvé doprovázím. Zahraničí v mnoha zemích se zpívá v tuto chvíli chvalospěv Bože, chválíme tebe. Ten nejkrásnější chvalospěv oslavy Boha a vděčnosti. A tady na Slovácku je to právě ten symbol oslava Boží skrze to slavnostní vyzvánění zvonu. Františku, andělé kéž tě provázejí do ráje, mučedníci kéž tě uvítají v jeho branách a uvedou do nebeského království, kde Bůh žije a kraluje po všechny věky věků. A ještě pán Bůh zaplatí ještě jednou vám, kteří jste přes webkameru, i rodina tady přítomná, ještě jednou pán Bůh zaplať za všechno dobré, co jste mu v životě prokázali. Protože někteří nemohou na hřbitov už nyní, odpočinutí věčné dej mu, o Pane, a světlo věčné, ať mu svítí, ať odpočne v pokoji. Amen. Tak vyjdeme v pokoji.
Beránek Boží, ten, který na sebe vzal hříchy světa. Blahoslavení, kdo jsou pozváni k večeři Beránkově. Pane, nezasloužím si, aby ke mně přišel, ale řekni jen slovo a má duše bude uzdravena. Já Kristu.